Čau lidi, jsem tady s Gunhookem a jdeme hrát CSko. Čau. Tyhle, to je písnička. Co s těma cikanama? No, zachraňovat. A jak? To umíš? No. No, tak vidíš, vole. To zkoumám. No, to nemůžu, ty vole. To zkoumají Co má? umět asi všichni, ale my to neumíme moc. Kurně, a proč jsou tady samý moji? Teď by se tam podíval. Hraju já, jo, jenom tak. Gunhook bude hrát po mně. Já hraju CSko po... hodně. Sniper! Sniper! Kurva! Prdele. Sniper! Papadele, tadele. Ty vole. Au! Po smrti se budeme střídat, pojď sem. Vole, já mě bolí žnáta. Já budu natáčet hodně, nebo ne hodně, ale prostě budu natáčet i s AVA. Alliance Swarm of Alliance, nebo jak to je, sakra. Jsem to začal hrát před pár a hrozně mě to baví. Fuj. Slyšel jsi to? Jo. Král. Tyhle si ty fakt smrdí. Tak jako já něco chci, jako nějakou úplně... Ne. Ty si jdeš, Jakub si ale náboje, vole. No jo. To neumíš? Ale umím. No. Pivo. Čávo. Jdeme do toho. Teď jsi skopil dezertu. Dobrá. Je to dezert, že jo? No. No, dobrý. Je dobrá. Tam byl cikan. Sorry, omlouváme se předem za naši mluvu, jo? Ty vole, má famase. Ty vole. A já tady s takovou sráčkou. To snad není možný. Už jsi tam. To je hrozný, vole. Ale... Ale ubral jsem mu hodně. No, hodně zrovna ne, ale... No dost, ale... Protože máš dezertu No, vůči proti famasu. Já si to toho zaujím. Ty vám se netrefil, viděl jste skoro. Andrej, chci. Andrej, vole. Já, Andrej. Hej, koukni se na tapko. Ten čím má nejlepší. Toho samozřejmě. Co? 5-0. 6. Jsme největší vánky. No, nejsme. Ulrik a Fergus je po nás. Ještě. A oni jsou to všichni boti, ty vole. Jenom tak, že my natáčíme, teďka nemáme přístup k internetu, takže je to hodně blbý, soráč. Tyba, ten má míření, vole. A on ho zabil, hej. Ten No tak to je divný fakt, že? Jaký dobrý je ten Hendon. Jo, hacker. Aha, on dnes... Ty ho musíš ochránit. To si ze mě děláš prdele, když ten pet je úplný hovno. No, ty vole. Jaký inteligenty. Kdo tam ještě je? Elliot, vole. Elliot, Valley, Elmer. Martin. To ještě dlouho. Ty vole, viděli jste to? Kolik? No buk, nebo co to tam? Umři, když mi jde. To si děláš. Ze mě koka. Umři Henry, jo. To všichni mají famas. Dobře, Vali, ty to je uzina, vole. No jo, ale tam ten. To byl Ty Henry. fízlové všichni. To byl Henry, vole. Já vím, ale všichni to. Buj. Pušky. Já mám hrozně rád AKčko. Na boji. Ještě si musím koupit naboj. Já vím, že mi to bude nahoře, že mě hned zabijou, jo, ale tak jako aspoň něco. To něco. Kurně! Tyhle, to je svinat. Tyhle, to je svinat. Tak to je pes. Au! To je čorka! Jo. No jako sorry, ale Já to zkusím. potom na tom jako už končím. Šoráč, jako tak, ale natočíme to něco nevím, hej to. No tak jako on to neumí trefit, nebo co? No tak oni mají pokaděný míření. My aspoň umíme mířit na rozdíl od tebe. No ale pak jsme nás zabili 0. To snad není možný. Já mám ho tam pustit. Takže já si koupím nějakou úplně pořádnou zbraň. Takže toto jako, to nejde prostě. Takže prostě Kevlar a neřeším prostě, koupím všechno.
si máme vzít ledový čaj, ale už je dopita. OK. Prej, kefová zejta. Jo. Mě se chce močit potom po té kole. Vyčkejte chvíli. Potom až tě zabiju, tak to končí, jo. A nebo ne, počkej na mě, já se rozloučím. Slepica! Hej. Hoj. No. Sakra, to nejde. CS moc nemám, takže to nejde. Ale kde jsou? Těch je tolik. A já nenajdu ani jednoho. No, OK. Teď zabiju Henryho, fakt jako už musím, tyjo. Už lamka. Už tě zabili? Má? Jsi čarovný. Jsem zabil jednoho. Jo. Jo, jsem dobrý. Tak aspoň něco. Ty jsi koupil vestu? Jo. Aha, no tak se nediv. Zabni ty držo. Zabij ho. OK, vyhráli jsme. Jo, tak to ukončíme aspoň v takovémhle štěstí. A loučíme se. Zdárec, borci. Čus. Kurně, proč tady dostříhat. Skončíme takovou namachrovanou píčničkou. Jo, tak čus. Čau.